Co to je? Takhle jdeš do kopce. To je super. To je k nákup na dítě. Tady Liluš. Kukuš. Už mu tady. Čekáme na kufry. Pozor, Tobi, pozor, pozor. A koukejte, co tam jde modrý, co to jde modrý? Liluša, můžu. Jsme prase. Můžeš spinkat, lásko. No? This is so cool. Tramba! Vypadá, že máme jedno starší dítě. Bojíte se? Nechce si kouk. Ne. Ne. Jsi čudliče. Počkej, je to zašpiněný. Tam se pomej. Lilo. Lilo. Kočičko můj. Na ne. To je zima. Jakoby to. To jsou slzečky zimy. Hezky na Leninku. Buky. Ale pozor, já myslím, to Leninko tlačí trošku. To jsou ty pelkrány. Tak vstávat, vstávat to by už. Tady paní jde. Co to dělá, Tobíku? Chybu. Já myslím, že se to Lelince nelíbí. Vstávej. No. Ne, myslím, že říkala, že ne. Já říkala, já se jí. Že jo? Jo. Já potřebuji autobus. To se tady. Jedný, no. A nebo mi dej ještě jeden ten... Ty se mnou tancoval? No já si ten autobus. Já nevím, jaké ho máš. My heels are like...
Здесь, кстати, быстро ликвидируют. А что вам? Co se stalo? Já nabum tady. Jo, nabouralo auto. Ukaž tobě, jak to dělá. Nabouje. Úplně rozbitý. Já nabouralo. A ukaž ty, Antoníku, jak nabourá. Jo, jo, jo. Aj, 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 aj. Wow, to je krásný. To je takový performance, ty děti znám patolej. Liliš, vstávat. A pane. Pozor, ale tam jsou krokodýly v tom zeleným. To jsou krokodýly, pozor na ně. Ajajaj. To je cute, jo, to mění barvy. A Adam není? Oj, tady není. Oj, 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 asi se to rozbilo. Halo, pán. Holčička Zuzanka taky umí, ta je šikovná, vy se všichni tři šikovní, takovýhle velký. Ajajaj. A jede! Aj! Aj! Tam je to Vík a Antonine. Ahoj! No, no. No, no. Pase, pa. Čekáme na Orloj. Dobí. Čekni Orloj. Orloj. A kde Orloj? Tak. Ano, nový Orloj. Ty jsi tak hodnej, můj kluci. Potom dám se. Za chvilku bude Orloj. Apoštolové se to jmenuje, řekni apoštolové. Tobí řekni apoštolové. A to je? To se taky hejbe, vidíš tam panáci? Takový zvoneček tam je. A vidíš, jak tam jedou. Je. Tak nemusíš jí držet. Lelinko, drž se, ano? Yeah, she'll be like, okay. Wow. Takhle jedete, tak to je asi nejlepší čas dnešního dne. Ne, ještě ráno jsme byli na vláčku, vi? Měli hačí, hačí. To víc zatáčí pořádně. Ne, Lily. Lily.
Tabí ne.